Přátelé, teplo vypadá jinak, ale nemohl jsem odolat a pustil jsem se taky trošku do sněhu. Před pár dny jste možná zaregistrovali, že indická Mahindra, což je megafirma, která vyrábí strašnou spoustu průmyslových věcí, tak znovu obnovila značku Java. Já mám takový pocit, doufám, že se nemýlím, že si prostě koupila firmu BSA, která vlastnila práva na Javu a na používání značky Java. No a Mahindra asi před rokem oznámila, nebo před dvěma, že obnoví Javu. Postupem času představili nějaký designový návrhy motoru, který se nápadně podobá starý dobrý Javě z 50. let, akorát, že to je jednoválcový čtyřtaktní stříkačkový motor. No a asi před týdnem proběhlo internetem asi dvouhodinový video o tom, že Mahindra uvádí na trh tři nový modely Javy. Jeden se jmenuje Java, je to 300, druhý se jmenuje Java 42, což je takový trošičku modernější retro stroj, a třetí bude zase s odkazem na historii Java, která se bude jmenovat Pérák. Na motorkářích o tom byl článek, kde autor, to je takový louže jako prase, kde autor mluvil o nebo komentoval trošku design toho těch tří strojů. Já teda musím za sebe říct, že se mi líbí strašně moc ten retro styl a takový ten historický vztah k Javám z 50. a 60. let je tam vidět, a musím říct, že ačkoliv nejsem žádný fanda Jav, tak se mi to strašně líbí. Motorky jsou fakt nádherný. Ale co, o čem chci mluvit, je spíš to, že bylo úplně krásné sledovat ty komentáře některých lidí na různých serverech, který o tomhle jsme pojednávali. O tom, že proč tohle to neudělali ve Velešíně a že v podstatě Java skončila a že... Teďka tady musím malinko soustředit, že Java skončila a že to je ostuda pro Javu a že skončila v Indii a takovýhle hrůzné hlášky. Samozřejmě byly tam i komentáře podle mýho názoru rozumných lidí, kteří prostě konstatovali ten fakt, že po té porevoluční rozkrádačce, která tady probíhala, tak se není čemu ani vůbec divit. A všichni se shodli na tom, že, nebo většina z nich, aspoň co jsem četl, tak se shodla samozřejmě na tom, že ty motorky jsou krásné, což opravdu jsou. A další z těch komentářů byly jako, že Mahindře jde akorát o prachy a o zisk, což v kapitalismu je samozřejmě pochopitelný, takže nevím, čemu se diví. Já za sebe musím říct, že podle mýho názoru je to prostě o tom, že v těch 50. a 60. let, kdy se Javy začaly do Indie rozšiřovat a v podstatě začaly nebo pomáhali motorizovat tu zemi, tak si vybudovali zjevně skvělý renomé, a z pohledu Mahindry, která se rozhodla do motocyklového segmentu se pustit, tak to byl jednoznačně nejjednodušší a nejpřímočarejší krok, který mohli udělat. Prostě zahrát na
zahrát na indickou nostalgickou notu a vytvořit moderní motor, který je postavený na, kolem kterého je postavená motorka, která vypadá téměř stejně, jako vypadaly ty nádherný starý javy, který motorizovali Indii. Problém trošku je ten, že lidi, kteří ty komentáře na těch různých servech psali, tak považovali, nevím jestli právem nebo neprávem, to asi není důležitý, ale prostě považovali značku Java jakože českou záležitost. I ta mediální pozornost, která se tomuhle tomu představení těch tří motorek dostala tady v Čechách, tak hovoří za to, že ta velká dávka národní historie a nostalgie tady prostě v Čechách je. Bohužel, kdo jste měl možnost koukat na to video, tak teď mě to přerušil ten monolog telefona do helmy, takže samozřejmě už nevím, o čem jsem mluvil. Každopádně té mediální pozornosti, který se to uvedení těch motorek na trh dostalo, mluví o velký nostalgii tady v Čechách, což je samozřejmě pochopitelný. Ale kdo jste měl možnost vidět to video, který bylo asi dvouhodinový, já jsem teda neviděl úplně celý, viděl jsem jenom kousek. Jenom takovou tu část, kdy to uváděli, kdy převedli ty motorky a kdy potom ještě trošku komentovali, proč a jak se do toho pustili. Tak tam je úplně krásně vidět na tom videu, že tyhle ty stroje už prostě s českou javou nemají téměř nic společného. Oni samozřejmě na začátku uvedli to, že firmu Java založil pan Janeček nákupem nějakých těch strojíren, co tam byly, jak to slovo Java vzniklo. Byly tam uvedených pár sportovních úspěchů, který Javy dosáhly ať už v Evropě, tak především v Indii, na motocyklových závodech v Indii. No, zase telefon. Hrozný další telefonát, takže v tom videu kdo jste měl možnost koukat na to video, který předcházelo tomu uvedení těch tří nových modelů na trh, tak tam je krásně vidět to, že Java jako taková už prostě sice historicky je česká značka, ale momentálně v tradici Javy pokračuje pouze Mahindra a tím to prostě zvadlo. Protože oni tam samozřejmě mluvili o nějakých, o tom, jak Java vznikla, kde vznikla, o tom, jaký měla sportovní a průmyslový úspěchy v minulosti, o tom, že Java vstoupila v těch asi 50. letech na indický trh a podobně. Ale pak dál už to bylo všecko jenom o tom, že se ty motorky proslavily svojí robustností, spolehlivostí a tak dále. A už se to všecko odehrávalo jenom v režii, odehrávalo jenom v režii Mahindry, o tom, že Mahindra prostě se rozhodla s Javama pokračovat, Javy vyrábět, nechala si od nějakých Italů, ani ne od Čechů, ale prostě od Italů nadizajnovat motor. A je to prostě pryč. Java tímto v Čechách nejspíš asi úplně skončila.
z hlediska nových motorek. To historické dědictví tady 100% je. Je to super. Já sice nejsem příznivcem moc JAV, protože mám prostě pocit, že to je šrot ve srovnání s těma novějšíma japonskými motorkama, který mě spíš lákají a líbí se mi z těch 70. a 80. let, ale to nehraje roli. Každopádně JAVA má tady spoustu příznivců a ty stroje, které teďko přišly na indický trh, tak tu z toho historického dědictví JAVY, ať už v Čechách anebo v Indii, čerpají, což podle mýho názoru je super, protože kdyby Mahindra přišla s nějakýma moderníma strojema, ze kterýma určitě teda přijde, ale kdyby přišla s nějakýma moderníma strojema, tak by určitě neoslovila ty kvanta Indů, který na JAVách v minulosti jezdili, na JAVách a na těch jezdí, na značce jezdí. Ale je to pryč a pro nás jako Čechy nemá smysl, si myslím, se tím vůbec zabývat a vůbec to řešit, protože prostě teď už se píše úplně jiná kapitola značky JAVA, stejně tak jako se v těch 60. 70. letech začala psát úplně jiná kapitola motorek značky Royal Enfield. Po případě v automobilovém průmyslu všech těch značek, který Indové koupili, i když tam je to asi ještě i o tom, že ty auta se prostě furt ve Velké Británii, převážně Velké Británii vyrábějí. Royal Enfieldy i JAVY se prostě nejspíš v Evropě už nikdy vyrábět nebudou a teď už je jenom na Indech, aby se s tím nějak poprali a aby ta značka byla úspěšná. Nás jako Čechy podle mě vůbec nemůže štvát to, že už se ty stroje tady nevyrábí. Tady prostě minulý režim, který pravděpodobně taky JAVY jako takový zazdíval už od nějakých 70. let, tak i ta nová garnitura, která se měla tendenci orientovat na západní Evropu místo toho, aby se snažila prosadit s těma tehdy v těch 90. letech už zastaralýma strojema na trzích, který ty stroje měly oblíbený a kde byl potenciál nějakého vývoje, růstu a hlavně to byly všechno obrovský trhy a jsou obrovský trhy, ne jako tady ten náš 10-milionový trh versus víc než miliardová Indie. No, na jednu stranu mě to tak trošku rozesmutňuje, na druhou stranu příklad značky JAVA je úplně typický příklad toho, jak to tady v Čechách dopadlo po převratu s českým průmyslem a s tím, že všechno, co bylo trošku funkční, tak se zazdilo, rozprodalo, vytunelovalo a dopadlo to tak, jak to dopadlo. A myslím si, že zarytý nadšenci motocyklu JAVA si můžou přát v současné době pouze jedinou věc a to je tu, aby stejně jako Royal Enfield, který vyrábí poměrně pěkný retro motorky, i když o strašně malých kubaturách, 400 a podobně, tak aby Mahindra dostala ambice v tom smyslu, že se pokusí JAVY dostat i na evropský trh, aby těch pár set, možná tisíc českých a evropských nadšenců mělo příležitost se svést na novodobí JAVě. Já za sebe bych si asi
asi nekoupil, ale dovedu si představit, že čistě z nostalgie a při ceně kolem 150 tisíc by se našlo spousta lidí, který by si ji pořídili a myslím si, že by jim i dost vydatně sloužila po mnoho dalších a dalších let, takže nemá smysl být smutný a nadávat na jeho stroj nebo na Java motor, že nic takového v Čechách nebyli schopni vyrobit. Podle mě v evropských podmínkách a při velikosti českého trhu a při oblíbenosti značky Java mezi lidma a při startovací pozici, kterou Java po převratu měla, to znamená šmejdovský 350 jako nejvyšší model značky, kdy na západě už jezdili litrový supersporty. Podle mě to bylo naprosto bez šance a jediná šance, která byla a která už samozřejmě nikdy nebude, byla ta orientovat se na rozvojový trhy, kdy tam eventuálně byla nějaká šance to trošku ještě udržet při životě a případně na základě zisku rozvíjet. Takže tolik asi můj klouže jako prase to klouže. Tolik asi můj nesouvislý komentář k tomu, jak Mahindra uvedla značku Java znovu k životu. Podle mýho názoru se jim to povedlo naprosto skvěle a jediný, co si můžeme fakticky přát, je, aby dospěli k rozhodnutí, že se pokusí novou Javu přivést i na český trh. Takže asi tak. Takže jezděte na světový mír. Čau.